Hej ty! Pomoc! Stůj zpratku jeden. Ne! Naval prašule. Já žádný nemám. Ale máš, a to jsi koupil tu limonádu. Ale já jsem si koupil limonádu a pak jsem už nic neměl. To si myslíš, že mi budeš lhát? Já nelžu. Vy mě to nalháváte teda. To jsi neměl dělat. Jak to prsku, a co mi uděláš? To si ještě uvidí. Já. A co mi uděláš těmi řetězy? Jenom kráším čas, kdy si pro mě taťka přijde. Tak ty máš tatínka, ale myslel, že jsi sirotek. To si zase neměl... Pane, halo, jupi, jsem volný. Aha, tak ty teda nážeš, jsi holka nebo kluk? Holka, no tak co je, spletl jsem se. Spletla jsem se, ne? Mimino. Teď jdem. Ne, kam mě to vezete? Ne! Ne! Nechte mě. Bránit se je vážně těžké, že? Tak super. Teď tě přivážeme tady k židli a necháme tě rok, ano? Nebrepta. Ztratila si hlas? Ne. Nechte mě. Z těch řetězů se nevypoutáš, zlatá? Přinesu židličku, a nebo radši bez, přimotám tě k sloupu. To nejde. Jo, tak už jdu. Teď se ani nevím, jak se rozmotat. Tak to nalámala si za hlavičku. Aha, to je tak pozitivní, jak se na to budu koukat. Ať mi tvoje rodiče zaplatí 500 000 a je to. 500 000? Víte, kolik to vůbec je? Tak se z toho zkus nějak vybrat a říct mamice, že to byl Ben. To se ti ani nepodaří. Takže buď to umřeš, anebo zdrhneš, anebo 500 000. Dohodnuto? Tak ahoj. Tím dřív, tím líp. To bolí. Jo, mám to zaháknutou mnou. To má háček asi. Au. Dobrý? Jo. Strhla. Tam se asi někdo probudil. Neskoušej si to na mě, hodím po tobě řetěz. Už se ho připravuju. Kdo jsi? Já jsem Marinette. Aha. A co tady děláš? Už jsem tady 1,5 roku uvězněná. No víš, od toho Bena jsem tady už 1,5 roku uvězněná. Rodiče, mám i rýmu, i kašel. Rodiče schání peníze na to, aby mě osvobodili. Aha, a dávají ti nějaké jídlo? No, zní to divně, ale zabijím krysy a vodu mám z tunelu. Proč jsi ten tunel nevybrala? Jak ti to mám říct? Zkoušela jsem to, když jsem byla malá jako ty. Tam jsou jeho pomocníci, nebo spíš ti, co čistí ty tunely a mysleli si, že jsem nějaký podvodník a dali by mě do vězení. Vychuj trenem. Už jde. Jo, jasně. Jdeš? Tati, Leo, Marinette, dcery. Všechno mi řekne doma. Půjdem na zmrzku. Jasně. Máši, tati. No čekej, Máši. Hej,